poslední naději na play-off Národní ligy měli florbalisté Přerova v případě sobotní domácí výhry nad Pelhřimovem. Zároveň museli spoléhat na prohru 8. Rožnova pod Radhoštěm v Petrovicích. Přerované tak vstoupili do svého utkání jako uragán a po 7 minutách vedli už 3-0. Trefili se Bělaška a Matěj i Maxim Ševčíkové. Hosté v první třetině jen korigovali, ve druhé třetině snížili na rozdíl jediné trefy, pak se ale prosadili Hrabica a ihned po něm po druhé Bělaška. Do třetí třetiny tak domácí šli za stavu 5-2. Jenže v Petrovicích bylo rozhodnuto o jasné výhře Rožnova. Utkání v Přerově tak přes snížení a powerplay hostů velké drama nepřineslo. Domácí zvítězili 6-4. Výhra však znamená pouze zisk bodů do bojů o 9. místo po základní části. To by znamenalo nejpřívětivějšího soupeře pro playdown. Určitě chceme uhrát 9. místo a hrát proti poslednímu týmu tabulky. Myslím si, že to budou pro nás snadné 4 zápasy proti poslednímu týmu a potom se začneme připravovat na zápas s někým z divize. Baráž o Národní ligu. Poslední utkání základní části odehraje Přerov v sobotu na palubovce lídra z Opavy. Pak se bude po roce opět rvát o účast ve třetí nejvyšší soutěži v republice.